chvíli, proč je to? Zdala, kdy byla. Jak se udělal? Špili, tak můžeš to začít a můžeš... Tak já už to rovnou natočit to video, víš to? Já to teda zašlu za tebe. Ty dělám skrát moje... Jasně. A on je loutka, on hlídá. Kdyby já si podělám, já jsem to reálně, já to nedám. Lidi, jinak teďka jsem si umývala vlasy, jo, vypadám jak... Ale já to musím spravit, to všichni. Dobře, takhle si myslím, že spravíš tak to vyru. Ne, Filipe, jdeme hrát flasku, Filipe, vypni to. Jsem strašně rád do minu, to je strašně rád, to je nejhorší třeba. Teď jsem to začala vaškat. Takže dobrý den, lidi, dneska zahrajeme Among Us. Všichni to také době tajně. Zdravím všechny u dnešního videa. Jsem tady s touhle Pepegou. A dneska si zahrajeme hororovou FNAF Security Breach. Dva, jedna, dva. Filipe, nekdákej mi do toho. Dobrý den, kidi. Shit, here we go again. Právě teď jste se smáli. A ona mi omluvila, jak jste se smáli takhle podla do nosu. Lidi, tak tady vidíte, jak FNAFky je hororové, právě mi teče krev z nosu, ale to vám nebudu ukazovat, protože to je taky už šíleně hororové. Já vstupujem mega random. Zde je všechno dnešního videa a v dnešním roce s bráchou. Zdar! A dneska si tady zahrajeme co, Filip? Five Nights at Freddy's Security Breach. No, konkrétně dneska teda mi tady brácha to bude učit, protože tohle je hra, kterou teďka gamesí fakt jako nejvíc a úplně to prožívá prostě. A jdeme hrát všechno. 10 večer. Ano, protože pravidlo hororovek je hrát večer. Přesně tak, je teď 22:00 přesně. To je přesný čas na to, aby jsme začali tohle video. Vůbec nevím, co se tam děje, vůbec nevím, co tam mám dělat a mám pocit, že už teďka se podělám, protože prostě to bude nejvíc scary, že jo. To se teda podívej, protože já jsem ti připravil pana měsíčka a pana sluníčka. Takže brácha dneska to tak nějak bude učit. Možná mi občas pomůže, ale podle mě se mi pomstí teďka, jo. Tak jo, nebudu zdržovat, určitě hoďte like pro další třeba nějaké společné video tady s bráchou. Určitě v popisu videa kupujte tenhle kvalitní merch. Ano, přesně tak, samozřejmě. A nezapomeňte Brachu se dát na jeho novém YouTube channel. Velký YouTuber. Bracha to úplně rozjede ve velkým, takže se sledujte. Teďka točíme nově, zkoušíme točit na mým PC, jestli budou nějaké lagy nebo něco, tak je to optimalizace hry, protože nově vydaná a některé lagy nebo něco takového, tak prostě to neřešilo, no se to netka spraví, protože teďka jsme to docela štělovali. Ano, štělovali, no. Jo, to je za mě všechno, takže jdeme na video. Filipe, já se fakt jako bojím, jak něco, já to nedám. Já vůbec něco mám dělat prostě. My jsme v gamese, já mám sluchadla, už to prostě slyším úplně. Tak lidi, já tady mám připravený slot, tady máme load game. Já se hrozně bojím. Jo, jsi tady hnedka u něm, takže tady máme tu místnost a tady se nachází, ty víš kdo, kurňa. No, tak jo, to bude. Bohou, dobře, vypadá to strašně brutálně, se hrozně ta grafika líbí, reálně. Tak mám tam jít? Jo. Já se strašně bojím. Tak dneska je to náš cíl a musíš ho porazit. Ale to nedá, musíš mě pomoct. Ty se tady můžeš podívat. Tady se vám mluví, že se nemůže k tobě dostat Freddy, že musíme prohledat tady tu daycare security. Aha, dobře. Takže ty musíš. Už slyším songu. Aby ses k němu dostala, tak když teda zabránu, tak půjdeš tady tudy, do té skluzavky. A teďka si tam slidneš. Into fun. Ok. A jo, já jsem blbá, Ečko. Já to úplně vidět, ne? Tak pojď, otec se. Tady balónky. Ale dobrý den. Dobře, čau. Tak, a teď mám jít za ním asi, že? Yes. Dobrý den, no kamaráš, tady pozdě máš nějaký party, kde jsou tvý kámoši? Samozřejmě! A tady teďka nemůžeš odejít, bude ti tady držet jak blbeček úplný. Blbečko! Protože když od něho odejdeš, spustu, tak si tě vezme zpátky. Hej blbeček, jak se otáčí za mnou, ne? A když odejdu, tak on si tě fakt úplně někdo si vezme. On za tebou poběží, znič mu to. Blbečko. A obece, doprava. A rovně tamhle. A shiftem, tady shift, můžu sprint a tady vidíš, jak dlouho můžu sprintovat. No, jasně. Doprava, tady. A počkej, teďka se můžeš podívat, jak za toho půjde. Že teď semka nemáš prej chodit, jo, ale ty prostě semka půjdeš prostě úplně v chodě. No jasně. Musíš doleva. Semka nemůže. A blbeček. Já ho chci porazit, samozřejmě. Tak otoč se. Dozadu, jako dvě, tady. Tak tady máš baterku za sebou netka. Tohle, a mám to vypnout. Collect, dej. Tak, a teďka ti to dá, jako že... No jasně, mám baterku. Běž k tomu semka, tady. Tak
ne, ne, tady tomu tomu asi. Co to je tady za mídla prostě? Co lékárničky, jo, Ježiši. Tak tady, podrž Ečko. Tady? Jo, a savneš si to, je safe, kdyby, si, kdyby tě porazil, no. Co se asi stane. To tak, nedám. Tak se objevíš zpátky tady. Jo, ale jasný. Jestli ho chceš teda porazit, tak otevře. Si. Ty budeš muset zapnout 5 projektorů. 3 se nachází tady. V té velké budově. Ano. A jeden je tak jako kdyby takhle na hraně nebo tady. A jeden dobře. Je tamhle nahoře. Okay. No tak se nám musíš dostat. Samozřejmě nedám. Okay. Tak já si ho vzala. Proč bys to udělal? Lights on, lights on, zapni sedla. Já jsem tě varoval, Co to dělá? Uvidíš. Voj. Máty boj! To ne! Tak jo tady, teďka se rychle musíš otočit, na pravou stranu poběžíš do té struktury. Dělej! A dělej. A kam co? Dobrá, semka rovně, zapíš si hlašku takhle. A sem dělat? To shift a rovně. Dělej, takhle doleva, hnedka tamhle dolů, semka takhle. A teďka tady doleva, dělej, no on tě zabije jinak, dobrá. Tady, tady tukni, Ečko. Tak máš první a rychle nahoru, dělej, no on tě zabije. Počkej, tak tudy třeba doleva, já to fakt tady nevím, teďka si tam udělal. Ne, tam dolů ne, tam hlavně dolů ne. Synka tudy, tady by mohl být poblíž ještě další projektor. Tam nemůžeš, k němu nemůžeš jít teďka. Prolez tady tomu, co blbosti. Kurňa, co dělat? Strl. Tak, a rychle prolez. Hej, to ne! Doleva. Tady, rychle, no. Tak počkej. A tady by měl být poblíž jeden projektor. Teďka pojď doprava, rychle, tady nahoru. Dělej, nebo on se jde pro tebe, jako kdyby. Kurňa. A tady je hnedka další. No, ale další já nevím, kde už je, takže musíš si je najít sama. Filipe, tak seš blbej úplně, já se bojím úplně. A on se pro tebe jde jako kdyby tady. Se bojím. No tak tudy se právě zrovna nechodí, myslím. Musíš se pohnout, tak nevíš kempy, on si pro tebe, přileze. Já se bojím, Filipe. Už je blízko. Filipe, já nevím, co mám dělat. Pytle, dělej doprava. Sprint, on bude blízko hrozně. Máš co zrolo? Dělej doprava. A do té skluzavky tam. Tady. Jdi nahoru. Dělej, on je blízko už. Už může lézt za tebou potom. Do háje, co mám dělat? Nahoru jít. Co to je? Ježiši. Co to je? To jsou blbě. Nahoru. Tady, a tady by měl být další projektor někde. Jo, tady. Mám zelený. Fialový, tady. Ale ty tedy, ještě máš challenge, musíš najít ještě další dva, tě tady může zabít. Kurňa. Ale můžeš ho nalákat na tamto stavění. Kurňa! Tak se třeba, to ne! To bude to retry. To si já srandu jako. Filipe, to nedělám, já to nezvládnu. Jo, bobečku, tak se třeba přemění už konečně, už nikoho nezajímáš. Kurňa! Co dělám? Musíš jít zase tam dole je jeden. Ježiši, jsi úplný blbeš, jako se jde pro tebe. Já si myslím, že to je vonek, tam zasvítilo. Dolů, tady doprava rychle. Dělej, on se už jde pro tebe tady. Tam byl projektor tady. A já si myslím, že to byl von. No to tady může být taky, to se neboj, jako kdyby. Tady může být ještě taky. A co mám dělat, kam mám jít? Utíkat a hledat. To je jediná tvoje šance. Co tady dole? Dělej! Úplně slivák! Přestaň! Už se jde pro tebe. Jsem tady dělat ty pasuky, blbičku. A potom ještě tady tou modrou skluzavku spam, tože byl jeden. Kurňa, já tady furt čupím jak blbec. Ale jenom, že tam ještě jeden těžký, který nevím, jestli dáš. On je takový jako uprostřed a ty ho musíš nalákat na ty bedny. Ty takhle může zabít. Tě může zabít, lehce. No ano, ještě nebyní oči, třetí už může lézt do těch blbostí a má červený oči. Já jsem fakt naštvaná jako. Ne, zkoušej všechno. Blbeček mě nedá prostě pokoj jako. Ještě zpátky, tady, za rohem. Už já už se slyším prostě, blbečka. Já se fakt bojím. Tak se budeš ještě bát. Já nevím, kde to je. A ten to zrovna ještě málo creepy oproti ostatním animatronikům. It's past your bedtime. Flip, já fakt nevím, co mám dělat. Hrát, protože za tou má červený oči. Zkus prolézt tou skluzovkou. Tady. A můžeš je třeba poradit. Tak já nevím, kde jsou. Já možná vím, kde se nachází. A ty musíš jít. To jsou ty nejtěžší, tady jsou v této. A ty musíš přejít do jedné struktury a ještě mezi jednou to je. Tady bloudíš moc, on si pro tebe půjde, on může lézt do struktury. Ale já nevím, kam mám jít. Musel si jít tam tou skluzavkou, tady touto, ale to už asi pozdě. Tohle? Asi jo. Tak mi to řekni, ne. Ježiši, nejde tam blézt. Dělej, až budeš venku, tak jde sprint a doprava a tam běž do tamté druhé, to je druhá struktura. Kam? Dělej, rovně. Dobře, doprava, do té skluzavky, tam. Tady? Jo.
Jenom čulíky za tebe už. Čelej! Kurňa! On se pro tebe půjde, on je za tebou. Ježiši! On je za tebou, on je za tebou. Čelej! Sprintuj! Já nesam dělat! Kde? Tady! Ježiši! A co bude pro tebe jako minule? Dělej! A kam jít? Tury, dělej. A zničíš mu tam kovou tu blbost. Dělej, rovně počkej, sprintuj trošku. Hej, já jsem kroučil, za to přeskoči. A teďka půjdeme rychle semka a tady bude nějaký poslední. Prosím, dělej. Ano. A bum, máme to. Ne, 4 z 5. Ježiš, ne. Počkej, ty debile, co jsi nevzala? Víš, on tam byl, že? Ano. To je bullshit. Co jsi nevzala? Já nevím. Já taky nevím. Čak se vzala? Ty jsi nevzala nějaký. Tady. Yes! Yes! Dali jsme to! Ty jsi ho tedy vyklejnula. Pojď, kábr! Obrost. Zabili jsme ho. A zabili? Teďka, no, nezabili, on tady pořád je, ale schovaný. On teďka brečí asi někde, protože je úplná lama. A my teďka... Lamo! Tak lidi, my jsme teda porazili Sníčka. Jsem teda pomohl mojí sekře, protože mám tady kontroler. To jsem fakt jako už nevěděla, no. Já už mám tady trošku odehraný, já tady začala tak jsem u mě, protože mě to fakt strašně lákalo. Tak teďka musíš být tady tímhle s ním a připrav se hned kam do Freddyho, nebo do Freddyho. Do Freddyho. Co ještě nestihnu? Jumpscare. Ečko na tohle sto a tím si otevřu tvojí dveře, ale ty teďka jsi zabanována od měsíčka, protože tě nesnáši, že jsi porušila pravidlo a rychle jsi teďka do Freddyho, on tady bude hnedka vedle tebe. A Ečko vyfášil, jo? A Čika už vidíš? Čika tady na tebe mluví. Za tebou, tady jako na tebe. Já nevím. Co je? Za tebou někde, podívej se. Zabil, ale... Já vůbec nevím, kde ten Freddy je. No tak zova, tak zova. On tady má být, ale... Nebo už ne, utíkej vlastně. Já jsem už pamatuju, utíkej tady, takhle, rovně. A na ty schody tady. Doprava. A kam víc? Dělej, doleva. Tady, musíš najít takovou tu nabíječku, pamatuješ si. Jo, rovně. No, on tady je už. Už mi to říká. Sorry, teďka jsem naletný. Jo, je tady. Rychle tam do něj. A utíkej tam zpátky, dělej. Kam? Může zabít. Ježiš, Čika. Ježiš. A Monty tam byl. Kam? Tady doleva. Roxy. Aj. Tady semka takhle. A teďka doprava tamhle. A ne, tamhle přes tam to tam, vidíš, jako toho Freddy obázaní. Jo. Ale what? Co to je? Dělej, pojď tudy. Takhle. No. Yes, a doprava. Tak a přes tu bránu a tam byla nalevo nabíječko, mám tu jestli, tady jsme to ještě zkoušeli. Tady a rychle doleva, tady do toho. To ti možná už naviguje samo. Jo. Tak tam vlezeš? Dobrý. OK. Co to je? Co to je? To je Veni! Veni! A co teď? Nevím, Gregory, co to bylo? To je fontána. No já jsem. Co mám dělat teďka? No ne, ještě zůstaň, přeště si to. No to je fontána, neviděl jsi, neviděl toho králíka. No byla tam prostě Veny. A Veny by měla být Vanessa, což je taková ta sestra. No jasně. A my teďka můžeme být. A co teď potřebujeme dělat? Už máme 1 AM, tak pojďme rovně takhle. To vypadá tak strašně pěkně, ty odnosy. To vypadá tak dobře, Ježiši. A teďka se toho nalagne, ale pohodně si, protože před tomu může být Čika. Kde? Kam? Teďka budeš být tudy a tam bude mít krásný klikneš. Tak musíme jít do 3. patra, nebo co? Dobrý, tak my prostě pojedeme výtahem. Ok. Video, dej like na video. Dej like na video. Tak co? Já jsem trošku propadl. Wow, to jede tak strašně dlouho. Já ze zadu. Wow, Freddy se neboj, ten ti nic neudělá. Hej, on ti tady dostal barikádu, jsi se ťukla kvéčku asi. Kvéčku! Trošku jíš za mnou! Běž ven. Ty vypadáš, protože sleduješ. Běž ven. Kam? Co? Jo, to je mapbot. Kolik nech si mapu? A teďka jsem se třeba podělala teď. To je z map a tím můžeme zkoukat, jsme jako dvě bílé, všechny patře a tak. On takhle tě skeruje hodně. A co teď? Kam teď? Můžu zabít? Počkej, ne, jde k němu nekoně, on svolá všechny ty, on svolá Čiku k tomu, myslím tady. Jo, tak třeba se půjdeme podělat Sumka. A tady? Sumka nemůžeme, nemáme level 4 a teďka už si to vezmu a zkusit třeba do tamté venty, co tam je. Tady? Jo, on musíš jít rovně. A musím, kdy tady myslím, že musím měl být. Teďka běž rovně. Já zapni si flashlightu. Sypej, šetři si to. Dělej, utíkej. Kam, dělej.
Rovně, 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 otoce. Kurňa. Dělej, běž. Je za tebou? Kurňa, já nevím, podívej se. Kurňa. Dělej. What? Co to je za prdivo? Dělej. Co to je? Tak jo, tohle z dnešního videa úplně všechno, já už to nemám reálně, už prostě tam bylo milion jumpscarů, takže jako to teda výborný, výborný. Takže pokud se vám video líbilo, hoďte like, odběr, komentář, sdílení videa, budu za všechno moc ráda. Určitě sledujte na Instagramu i na TikToku. No a Fili, díky, že jste to se mnou zagavesil, že jste to tak jako trošku naučil, to protože to fakt, jak říká Fedovko, jsem takhle nikdy nehrála, takže pro mě je to úplně něco jako novýho. Takže jo, mějte se krásně, vidíme se příště a čau!